V lese jsou obrovští tygři a medvědi. Co když je potká? Sen hepsiyle baş edersin. Hem hünkârım da yanında olacak. Matko, budeš tam s námi? Na lov půjdete s otcem. Já počkám ve stanu nebo v Edirnském paláci. Mehmet yine hazırladım. Eşyalarını da topladım. Dobře. Tamam. Za chvíli přijdu. Kam ty ses tak oblékla? Mehmet, já nás budak mějem dětetem. Mehmeda má na starost Esma. Selim a Mehrimah budou zde. Starej se, Edaka. Jerem Zoltet, mluvila jsem se Sibylem. Kočár je připraven. Jeho výsost přijde za chvíli. Nenecháš je venku? Nechci pak, nikdo by se o ně nepostaral. Nechci, aby umřel. Můj Bože. Dobře, dej mi. Ponesu je. Mám vaněnou šálu a zelené šaty. Zbavila jsem lazım, vše, co bude potřeba, nemějte obavu. Spíš víc, ale ještě méně. Výborně. Sultan. Jsme připraveni. Nech odnést tyto truhy. Mustafa je v jeho pokoji. Simbela? Sultan, şehzademizin eşyalarını arabaya yükledik zaten. Tak dobra, ještě tady. Ať sultan mi čeká. Sultan. Nikdo neříkal, že pojedete taky. Ne? Přísahám, že všechny hajiště vám se mi přikázala, že půjdou princové Mustafa a Mehmet a s nimi půjde. No kdo? Taky. Hir, Hir ben sultanım. Zase já přednost. Matko, co pak je? Co by bylo? Tak počkej. Ty s námi nepojedeš? Bylo rozhodnuto, že zůstat. Proč? Víš, synku, otec čeká. Edirnský palác. Pojďme na lov. Nespěchej, napřed si vybavíme. Ano? Jerem? Má nejdražší sultánko. Líbí se ti zde? Sultán. Je tu jako v ráji. Kéž bychom tu zůstali na pořád. Pojďme dovnitř.
Odpočineme si. Vzala si sebou ptáčky? Jsou mými společníky. Kde jsem já, tam jsou i oni. Jejich hlas mě uklidňuje. Čik, čik. A ty jsi zase důvod mého klidu a radosti. Asi tě zabržím, profese. O čem jsme se bavili? Že mi řekneš o každém jejím kroku. Sultánko, nebylo co říct. A stejně teď odjela do Edirne. Na to se přece ptám, ne? Proč jsi mi neřekla o tom, že tam pojede? Sultánko, já o tom neměla ani tuši. Dej pozor, Ligarka. Chci už o ní něco vědět. A nebo tě zničí. Mám oči větší nastražené, paní. Jakmile se cokoliv dozvím, tak... Zkus to zamrčet. Potom uvidíš, co s tebou udělá. Natáhni. Pusť. Ah, no vidíš. Co pak? A pusť. Esmo? Nemám prsten. Kde je? Nevím, neviděla jsem to. Viděla jste ho ráno? Nejstuš ano. Já bez něj jsem. Sultánku, nenechala jste ho v paláci? Jdi do pokoje. Mám tam škarkovnic. Prohledej ji a dones mi. Chodil na terasu a hrál na housle. Já se na něj díval. A poslouchal. Moc mě vždy líbil. Tak pojďme už. Napřed se najím a pak vám nachystám místo na spání. Mohla bych zůstat u Ibrahima. Stejně je ten pokoj prázdný. Opuštěj. Máhy Devran, jak se daří? Jak asi sultánko? Je mi strašník. A Mustafa musel v Edirně stará věny. Nestojím už ani za to, abych pečovala o syna. I tohle dostala. Už netuším nátok. Jinak nenajdeš klid. Tak děl. Najmi se. Já hned přijdu.
Edirnský palác. Ten malý Leo je moc šikovný. Až se vrátíme, dám mu další práci. Jakou pak práci? Dostane plat v dílně, v paláci. Bude nám vždy k dispozici. Může namalovat obrazy i zde. Co když se chce vrátit do vlasti? Kde jinde najde lepší zem než úžas? Ale držet ho tu nebudu. Určitě ho však nepropustím, dokud nedokončí náš společný portrét. Neotvírej tu klec, ptáci by uletěli. Otevři ji, ať se proletí. Mehmede Mustafo, je čas jít spát. Esmo? Klec vynes ven na zahradu. Na vzduch. A ulož prince. Je pozdě, ať jdou spát. Předneseš mi své verše. Moc to chci. Jsi mé kyžmo. Má ambra můj svět, má láska, zářící měsíc. Má duše, moje důvěrnice. Nejkrásnější ze sultánek. Můj svět, mé zrození, můj sny. Můj smysl života, jsi vším. Jsi kořením mé radosti, všech mých dní, má usměvavá růže. Hirem, ty pláčeš? Byla jsem tak bezmocná, když jsem přišla. Dovedli nás z lodi do paláce. Bez otce, bez matky, bez sestry. Kým jsem se hudu? Já moji angust. Pomýšlela jsem na smrt. Nenávist tlá ke všem. Srdce plné zloby. Samota mi skončil. Mehmet, Mihrimah, Selim a Sulejman. Jsi pro mě vším na světě. Ty jsi mi dala štěstí. Thank you.
Edirnský palác. Je to škoda. Neměli jsme je večer nechat venku. Tady je les. Divoká příroda. Jerem netruchli, já ti dám nové. Pojďme už domů. Stýská se mi. Pojedeme, Jerem? Vraťte se do sídla. Já tu ještě zůstanu. Něco se jistě stane. Něco zlého. Je to špatné znamení. Můj Bože, ochraňuj nás. Pojď. Smůla začala prstenem. Ano, nemám ho. Je pryč. Pak mi zemřeli pračci. Sultánko, opravdu jsem hledala všude. Snad bude v paláci. Je cesta dlouhá, kdy uvidím matku. Mustafa, domů tak jedeme. Ano, trvá to. Ale matky se dočkáš. Kéž by tu s námi byla jeho vysost. Esmo. Nejsem ve své kůži. Zdá se mi o Mustafovi Válidu. Tolik mi chybí. Mně také chybí. Už je ale velký. Na odloučení si musíme zvykat. Také mne znepokojuje, že ho má na starost Hirem. Válide. Ano, Dáje. Dojela Hatidže v pořádku? Už jsou na místě, ale Aja Spaša poslal zprávu, nutně s vámi chce mluvit. Snad nic zlého. Co má na srdci? Nevím, Válide, ale spěchá to. Jistě se něco stalo. Nic nepřivolávej.